Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního videa ze série Craft the World a já jsem chviličku hrál za kamerou a za kamerou jsem tady toho nahrál, troufnu si říct, docela dost. A jedna z hlavních věcí je, že lidi, máme ryby. Ano, máme ryby, libišky, libáši jedou. Musíte mít aspoň dva hlubokou vodu, aby se vám spavnovaly ryby, takže úplně pohoda. Pak jsem tady chytil dvě ovečky a oni ty ovečky se na mé rozmnožily, takže taky super. Takže už tady takhle stříhám vlnu, udělal jsem si samozřejmě na to akorát tady nůžky, jo. Ty jsou vlastně úplně ve stejné části toho výzkumu, jako tady ta, ten farm fence, jo. Když dáte těch pět farm fenceů vedle sebe, tím jsme vlastně minule končili, tak tím vlastně postavíte tu farmu. Takže máme už vlastně prakticky neomezený počet vlny a zároveň tedy i provázků. Tak, takže to je taky super, dáme si jako trošku větší rychlost a ještě jsem tady, nevím jestli jsem tohle už tady měl nebo neměl, ale ještě jsem tady udělal tu obranu lepší, nevím jestli jsem to dělal na videu nebo nedělal na videu, teď fakt těžko říct. A dneska bych teda viděl to, že zase půjdeme někam těžit. Já jsem tady teda už za kamerou trošku těžil, tady vlastně nějaký železo jsem našel, potom jsem tady někde našel nějaký další ty železný, jak se to jmenuje, no tamto, naleziště, to jsem chtěl říct. Tak, tady nějaký železo, takže železo to je prostě věc, kterou zatím budeme potřebovat stále více a více. Já bych možná ještě těm mým trponům. Jo, mně vlastně přišel ještě jeden nový trpaslík, vidíte to? Mně přišel jeden nový trpaslík. Co seš, mage? Ty jo, máme dalšího mage. Tak to bychom mohli vycraftit jednu hůlku. Tak, jednu hůlku. 100% jsme vlastně minule ještě dělali tohle z toho, že jo? To je lepší armor. Takže určitě ten armor z té kůže dneska naekvipujeme trpaslíkům. A ještě sekirku by to chtělo, máme nějakou sekirku. Tak ještě určitě tady bude nějaký. Dvě železné sekirky potřebujeme, dvě železné sekirky. Nebo uděláme rovnou stýlový. Kolik máme štýlu? A jak uděláme rovnou stýlový, ať nedělám zase železný. Takže uděláme takhle dvě stýlové sekirky ještě, to je super. Tak. Tady prostě ona kope normálně, ta jediná, co má prostě kamenej krumpáč, tak ona to tady s ním prostě bude rubat. To si děláte srandu, ne? To jako really? Jedna jediná, co má prostě kamenej krumpáč, tak ona prostě bude rubat tady, ne? To snad ne tohle. Tak, už by tady mohlo být ale něco, mohlo být něco vyrobenýho, ne? Ne? Tak ne, dobře. Tak, máme tady teda toho lučišníka udělanýho, toho jednoho, už jsem mu dal ten lepší luk. Máme dokonce, nevím, jestli jsem to dělal taky na kameře, ale už jsem tady vytvořil nějaké ohnivé šípy. Možná, že můžeme vytvořit další. Ano, můžeme, mám další pírka, super. To dalo naleziště železa jak bejk, ale. Hajdo! Ty to ještě nekopejte, nejdřív vykopejte ty všech zdích, hele. Ono to je, abych vám tam potom nemusel dělat ty podpěry, že jo. Tak, počkat, už to máme vykraftěno, už to máme vykraftěno. Která to je ta, co má ten krumpáč, ten kamenej? Tady. Tak ještě uděláme jeden stýlový krumpáč, uděláme ji štýlovej, uděláme, bude štýlová, úplně celá štýlová bude. Takže steel, pak tady dáme dřevo. Jo, trošku jsem ještě těžil dřevo za kamerou, to si taky vlastně musím říct. Uděláme možná i dva klidně. Tak, tady ještě bude uhlí, takže rovnou vytěžíme uhlí, protože uhlí to je... Co si budeme povídat, uhlí je tady v té hře potom v poslední fázi docela nedostatkový materiál. To opravdu důležitá věc. Co se tady děje? Jejej. Doufám, že umlátí. Proč je mlátíš krumpáčem? On nemá zbraň? Co seš zač? Pojď sem. Co seš zač? Ukaž, co máš. Jo, to je ten trumbera, co ještě nemá nic. Ale už za chvilku budeš mít, neboj. Už za chvilku budeš mít a... Oni ještě nevyrobili ten klacek? Ještě nevyrobili pro toho mage, jo? Ne, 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 ne! Kam tam utíkáš?
Domů! Všichni domů, povinně! Tak. A běžte se vyspat, kdo potřebuje. Tak, tady dáme další portál takhle. Máme tady klidně dvojitej takhle, tak, šup šup. Jo, počkej, tohle to ještě tady dělat nebudeme radši. Kdyby tam bylo něco i v těch zdech. Tady dáme klidně taky dvojitej portál. Jo, tady máme ještě takhle železo, dřevo, uhlí, teda železo a uhlí. Tohle to už budu kopat trošičku díl, protože to už je v tom, v té tvrdší skále, nazveme to skálou. No i tohle vykopejte, tam máte kratší cestu. Tak, takhle, šup. A hleme se, co tady tam máme, co pak to tady máme? O, zlato! Lidi, máme zlato! Super. Tak, tady někdo může posekat tok. Jinak za chvilku bude portál, takže jsem zvědavý, pokud portál půjde tady z té strany, tak jsme prakticky úplně maximálně v pohodě, protože jako no stress upřímně. Tady z té jedné strany, z té levý no stress, tam to je docela pohoda. Horší to je tady odtaď, proto jsem tady dal ještě o jednu tu tavru navíc, tak uvidíme, jak to půjde. A máme tady Hunter's Book. Táčky, musíme si ale vykraftit semínka. Musíme si vykraftit semínka, takže takhle vykraftíme semínka. A zasejeme, šup. Už tady máte vy to jo. Počkej, ještě tady. A tady ještě. No a tady to uhlí ještě nechám. Vím o tom, že tady je, protože se mi vlastně takhle ukáže, jak mám to DLCčko. Tak ho tady zatím nechám. Tady ještě nějaký, hele, tady je železo a tady je železo. Ty krásu, tady je železo, podívejte se na to. Tam půjdem potom. Dneska je takový mini těžící díl zatím jenom. Nebudem úplně těžit dneska celý díl, to je asi hloupost. Vás to těžení potom úplně tak hodně nebaví, když těžíme celý díl. Tak, tady bych možná ještě dodělal to uhlí, ale. A to je odsad, on tam prostě musel vlíst. Tak, za chvilku bude ten portál. Na portál bych byl hrozně moc rád připravený doma. A hlavně na ten portál. Co to bylo? Nevím. YOLO health. Rest, šup. Ale hlavně na ten portál. Už musím mít trpaslíky vybavený trošku lepšíma věcma, že jo. Tak, počkej. Tady musíme dát sekirku. Tady musíme dát ten krumpáč lepší, tak. Co má tady ten palc a poškození? 17, to je stejný poškození. Asi mu necháme tenhle ten klidně zatím. Ale přemýšlím teďkon... Budeme mít dost materiálu na to vybavit i všechny koženýma věcma? Ten ještě nemá nic, tak toho takhle vybavíme celýho. Já bych chtěl všem aspoň dát prostě dvě části, hlavně musíme lidi ty boty vycraftit, oni sice jakoby hlavy mají, ale nemají boty, že jo, nikdo. Tak počkat, dáme tady craft a zkusíme jim vycraftit ještě nějaký botičky. Mohli jsme si spočítat, kolik těch bot budeme potřebovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedmery boty, takže dáme 100% první boty všem vycraftit. Sedmery boty. Nebo sedmimílový boty. To je pohoda, akorát nebude provázek. 1, 2, 3, 4. Tak, tady si teďkon potřebujeme vycraftit provázek. Tak, a teďkon můžeme teda dokraftit ty troje boty ještě. 1, 2, 3. Tak. A potom možná by stálo za to, já nevím teda co stojí. Čekat, co stojí kůže tohleto. Troje kůže, hele, to taky půjde, to půjde. Ještě jim vycraftíme ty chestplaty. Oni dávají největší defense. Já myslím, že moment. Hlava 5, tohle 5 a tohle 9. Tak určitě uděláme chestplaty ještě. Máme 11 trpaslíků a jenom 3 mají koženej. Takže 9 chestplatů ještě. 9 chestplatů a bude to v pohodě, nebo leather armor. Jo, zase provázky ale dojdou. A my nebudeme mít dost z provázku, když tak budeme muset ostříhat ty ovečky.
To jsou další čtyři. Kolik už jich tam mám daných teďko? No. Kolik už jich mám? Kolik už jich mám? 8. 9. Tak, super. A helma stojí... Tak počkat, ještě uděláme i helmy. Počkej, kolik helm máme? 1, 2, 3, 4. 4 helmy, jo, ještě tady máme 2. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 helem, takže ještě potřebujeme 5 helem. A natroufám ještě ten ty kůže, ne, kůže už nevídou, kůže právě v tuhle chvíli došly. Takže helmy nebudou, helmy nebudou, helmy se nekonají. Tak, každopádně ale dáme ostříhat ty ovečky. Cut. Jo, ty další jsou už already cutted. Co tam je napsáno? Already? Already cut. Nevadí, nevadí. Vybavíme ty kon... O, oh, počkej, počkej, co jsi tady kliknul, dejmo si. Vůbec na to ani nemyslím. Tak, tady dáme fishing. A ty kon teda ty trpaslíky musíme vybavit. Moje trpošíky malý. Tak, takhle. Takhle. Tady tady dáme boty, chestplate. Chestplate, boty. Chestplate, boty. Chestplate, boty. Chestplate, boty. Chestplate, boty. Chestplate, boty. Měli by mít všichni. A ještě přemýšlím, jestli nedáme, mám nějaký výslovně variory. Já nemám výslovně žádného variora. A sakra. A variors book. Hele, máme jednu variors book. Tak třeba tady tomu dáme výslovně variora. Tak. Tady tomu můžeme klidně dát minera. Tomu dodáme třeba fishera. Hunterovi dáme co? Třeba jednoho kůkra můžeme udělat. Uděláme třeba smita. Uděláme jednoho Millera. Takhle. Tomu dáme určitě minera. Když má climbera, to bude super. Tak, OK. A ještě jsem chtěl udělat jednu věc a to dát tadyhle tomu sičákovi ještě nějaký jakoby vybavení navíc. A teďkon, co mu dáme? My jsme tady měli mít možnost vyrobit už ty lepší, ano, máme. A zase na to nemáme provázky. Tak nic, to ještě počká. O, už to nebude šíst, já vím, teď já už jsem vám tady udělal nějaký rybí pochoutky. Já už jsem tady udělal nějaký rybí pochoutky, no jo, máme tady rybí pochoutky, hele. Oni už to nechtějí jíst prostě, že už to furt jedí dokola, ne? Sičáci jedni malí. Tak počkej, tady vám dám teda kromě šišek, vám tady dám ještě teda ryby. Šmejdi nevděčný. Tak a máme nějaký ryby ještě nachytaný, tak bychom mohli ještě uvařit něco. Jo, tohle to sice stojí volejčky. A tak na volejčky máme dost těch berries, ne? Teďkon. No! Úplně dost ne, ale něco tam je. Takže uděláme pár volejčků. Aha, musíme ještě teda v tom pádě přikraftit trošku skla a trošku botlů. A... Takže tady můžeme ještě dodělat něco tady z toho a hlavně tyhle z těch chci dodělat. Tak, do prkený vohraj, došla nám voda. Takže tady bych to viděl tak, že tady dáme prostě jednomu vytěžit vodu. Protože jinak vodu tady nezískám, že jo. Možná bych si potom mohl udělat přímo jenom na vodu, ale já myslím, že nevadí. Prostě tady dáme takhle, oni tu vodu vytěžejí. Možná, že zmizejí ryby, nejsem si úplně jistý, jestli nezmizejí ryby. Jak nese ty, ne? A máme tady monster portál, lidičky, odkud půjde? Zprava a už jsou i letecké jednotky, super. Jo, oni ty letecké jednotky budou asi to nejhorší na začátku, aby mi nezničili ty věže. Ty letecké jednotky jsou docela otravná věc. Dobrý, vypadá to, že to snad přežijou věže. Tady to věž mi nesmí zničit, pojď. Ne, oni zničej tu věž!
Jo, ještě další letě, hej, super. Tak, měli bychom aspoň trošku něco už vydržet. Jo, to mi nedošlo, že oni tady budou takhle tykon na mě skákat, ale i. A jeden trpaslík je mrtvej. Toho tam docela dobře obstoupili. Kdo potřebuje jít spát, běžte spát prostě. Ne, už druhý je mrtvej. Už dva mrtvý trpaslíky máme. Škoda. Říkám, tady z té strany jsou ještě problém, ty potvory, no. Tady z té jedné strany jsou ty potvory ještě problém. Hlavně když mi zničí ty věže, škaredý. Potvory jedny. Hlavně nechoďte dolů, hoši, tam dolů vůbec nalezte. A jako, ale něco jsme z toho ale dali, z těch, sice dva mrtví trpaslíci, ale aspoň něco jsme z toho zvládli. Já myslím, že to není až tak špatný. Protože tady zleva je možnost položit víc pastí, takže já dneska ještě budu muset zkusit tady ty potvory, aby jsme tady zarovnali tu plošinu a položili tady prostě víc pastí. Nedá se nic dělat, musíme to tak udělat, lidi. Aby jsme tady prostě měli větší plošinu a mohli tady prostě položit víc pastí. Nedá se nic dělat, musíme to tak udělat, je to tak, lidi, je to tak. Tak, kdo potřebuje jít spát, běžte se vyspát a půjdeme na ně. Čekej, kde mám ty pomocní tady? Ať prostě do regeny, počkáme na trpaslíky, až se vrátí z toho, z akce. Jo, tady jeden, ještě my jsme ještě bez jednoho trpaslíka byli, protože ten zůstal někde prostě v podzemí. Tak, potřebuji, abyste odnosili tu vodu. Tak, aby někdo ostříhal ty ovečky. Ať máme nějakou tu vlnu zase. Ne. Ani náhodou. To na trefit se na ty potrefený ovce, když běhají, to je hrozný. Tak, můžeme zrychlit čas. Jak jsme na tom s komfortem, 62% je krásný, už by měli, už i docela rychle regenit ty pasíci, když se podíváme třeba tady na toho, tak to srdíčko jednou za čas už prostě jakoby bliká rychle, když mi to přijde, aspoň teda. Jinak tady dole už není domeček, ale to nevadí, musel bych přendat totem trošku níž, ale já myslím, že to vůbec nevadí, tady dole ten domeček nepotřebujeme tady v tom jediném rožku. Tak. Třeba ještě abyste odnosili tady ty materiály, ale těch trpošů. Tak, každopádně musíme teď teda vycraftit dvě nové věže. A hlavně už by to chtělo ty elektrické věže, lidi. Ty elektrické věže je podle mě prostě v tuto chvíli velká důležitá věc. Tak, nějakou steel. Potom budeme potřebovat dva obyčejné luky. Na ty potřebujeme ale provázek. Takže takhle. A ty dva obyčejné luky aspoň. A tak. Ano, tak. Tak. Raz, dva. Musíme tady trošku nějakým způsobem dořešit. Tak, máme novýho trpoše, co pak seš? Carpenter, super. Super, že seš Carpenter. Dáme ti nějakou výbavu na sebe. Upřímně, tyjo, zajímalo by mě, lidi, jak by to dopadlo, kdybych jim nedal tu výbavu. Jo, tu výbavu, co prostě měli předtím na sobě, kdybych jim ji nedal. Jo, víte, co myslím. Prostě před chvílí jsem jim dal kompletně celou výbavu, nějaký tyhle ty kožený věci. Kdybych jim to nedal, tak bychom to totálně, ale totálně pofejlili normálně. Tak, dáme ti takhle nějakou výbavičku. A jako seš Carpenter, tak ti dáme Henso. A dáme ti Archer's Glow. A až budeme mít Archer knížku, tak ti dáme Archer knížku. Tak, budeme potřebovat určitě nějaký dřevo, takže tady můžeme zaměstnat je dřevem. Ještě počkáme na jednoho trpoše a půjdeme tady na ty syčáky doprava, aby jsme se jich konečně zbavili. Přímě si nejsem jistý, jestli nedostaneme na zadech tady od těch syčáků, ale pokud jo, tak to bude blbý.
Každopádně tady na ty sičáky se teda podíváme v příštím díle. Já vám děkuji, že jste se dívali na tohleto video. Mějte se hrozně moc fajnově a těším se na vás u dalšího dílu ze série Craft the World. Čau čau a ahoj.